Dobrý večer, jmenuji se Michal Durník, pracuji v Black Angels baru na Staroměstském náměstí a jako druhý drink jsem si pro vás připravil penicillin koktejl, který je u nás jako za 5 let otevření Black Angels baru jako nejprodávanější koktejl. Drink vznikl v roku 2004 v New Yorkském Milk & Honey baru od světoznámého barmana Sama Rose. Jako první ingredienci budu používat skotskou blendovanou whisky Johnny Walker Black, budu lít 5 cl. Jako druhou ingredienci si zvolili čerstvý zázvorový sirup. Dále použijeme medovou vodu. A poslední ingredienci, vlastně, která patří do penicilínu, je citronová šťáva, čerstvý citron. Do shakera nadávkujeme led. Shakerovaný drink dáme do skleničky. Drink nám shakerovaný, hezký spění. Drink se jmenuje penicillin i kvůli tomu, že vám připomíná vůně nemocnice. Ozdobíme zázvorem. Na konci přidáváme ochucený led 16-letou whisky Lagavulin, která se přidává do drinku a váš drink vám bude po každém doušku chutnat úplně jinak. Na zdraví.